ráda bych představila naši kožní ordinaci se jménem Sanoderm Praha, sídlící v Praze na Poletnice Budějovická. Zabýváme se léčbou a prevencí kožních onemocnění, okrajové také pohlavních a estetickou dermatologií. Myslím, že úspěch naší ordinace je i v dobrém zázemí. Máme velmi dobrý kolektiv, všichni dobře spolupracujeme a kooperujeme. Sedíme v moderní, nové přístavbě, máme tady opravdu pěkné zázemí. A jako doplňkovou léčbu, podporu imunity, tam máme infuzní aplikaci vitamínu C. Hodně pacientů chodí na prevenci kožních projevů, pigmentových nevů, takže práce s dermatoskopem, což je vlastně takový přiblížení toho znamínka, je tady u nás častá, běžná a vlastně i pro pacienta nutná. Pokud my shledáme, že nějaké znamínko není v pořádku, tak vlastně odstraňujeme a posíláme na histologické vyšetření. Protože kůže přece jenom je kontaktní orgán, snažíme se léčit nejen ty neduhy na kůži, ale vlastně dělat tu kůži i hezčí, krásnější. Snažíme se u každého pacienta vlastně zachovat přirozenost, jenom vlastně mu trošinku zlepšit vlastně i jeho sebevědomí. Léčba kožní plísně na nehtech, kdy k zevní domácí léčbě přispívá velkou měrou ošetření laserem. To u nás provádí vlastně specializovaná sestra. Je to vlastně pro pacienta neinvazivní ošetření a celkem dost vyhledávané. Já bych vám ráda jménem firmy Quixil předala voucher na 10 000 Kč na nákup přístroje z naší firmy. Tak, děkuji vám. Děkuji.